Lidská činnost, proměna klimatu a stále se zvětšující plochy vysychajících lesů jsou velmi úzce spjaty. Na jedné straně máme změnu klimatu, způsobující úbytek srážek v našem pásmu. Na druhé straně pak máme člověka, který někdy před 100 až 150 lety začal vysazovat smrkové monokultury v nadmořské výšce pod 1000 metrů. Tedy v prostředí, kde se smrk normálně nevyskytuje. Změna klimatu a málo rozmanité prostředí lesních monokultur vytváří ideální předpoklady k přemnožení kůrovce, neboli líkožrouta smrkového. Kůrovec se běžně rozmnožuje jednou až dvakrát ročně, ale v ideálních podmínkách pro přemnožení, které jsou vytvářeny díky teplým zimám, se dokáže rozmnožit až čtyřikrát. Normálně kůrovec napadá pouze suché, staré nebo spadlé smrky, ale vlivem přemnožení začíná napadat i jinak zdravé smrky. Ty se nemohou efektivně bránit, protože jsou vysazeny v nevhodném prostředí, a tak místo, aby bojovali s kůrovcem, musí bojovat se suchem. Tento malý brouk žije navíc v symbióze s několika druhy plísní a hub, které rozšiřuje po celém stromu, aby tak napadeného jedince ještě víc oslabil. Výsledným obrazem jsou pak šedé pláně uschlých stromů. Tím to ale nekončí. Úbytek lesních porostů má na svědomí narušení přírodního cyklu vody. Stromy již nadále nemohou vysávat vodu z půdy, ukládat ji a posléze uvolňovat do vzduchu, kde by se přeměnila na mrak a vrátila se zpět do oběhu ve formě deště, který by ochladil lokální mikroklima. Plošná průmyslová těžba, sucho a narušení cyklu vody vedou ke vzniku holých ploch, které kumulují teplo a vytváří z půdy nehostinnou pláň. Přestože je příroda velmi přizpůsobivá, každá adaptace vyžaduje čas. Lidská destruktivní činnost je však příliš rychlým procesem, kterému se rostlinné a živočišné druhy přizpůsobit nestíhají. To vede k úbytku důležité biodiverzity a k zániku přírody, jak ji známe doposud.